třetí tvůj film, to byl myslím, že Mr. Orgasmo. No jasně, Mr. Orgasmo od Parkera a Stonea, že jo, který známe všichni ze South Parku, že jo, který mají potřebu, udělali celý South Park. A jako Mr. Orgasmo to je zase jeden z těch špatných filmů, který je hrozně dobrý. Jo, protože oni mají zase super herce, je to tam plný pornohereček starých, oba dva tam hrajou, vlastně Parker tam má hlavní roli, Stone tam má vedlejší roli kameramana, který tam má jako vždycky úplně výborný hlášky. A hrozně mě bavily tagy k tomu filmu, který jsem na ČSFD našel, a to je Pornografie a mormoni. To jako to, když jsem viděl, říkám, tak to je super. To je super. A vlastně ten film, viděli jste ho? Viděl. Já ne. Ty jsi viděla? Já ne. Ty jsi ho neviděl? Neviděl. Ježíš, to je výborný. Jen zkus diváka uvíct, o co vlastně jde, o mormon a porno, proč ho začne točit. Hele, je to o tom, že nějaká pornografická produkce dělá film. Mr. Orgasmo je to o... Dobře, tady chtějí, aby ten pornografický film měl děj. Jo? To je první. Už to samo o sobě o tom filmu dost říká. Je to super hrdina v růžovém kostýmu s páskou přes oči, který má na ruce takový udělátko, který ničí zloděje tím, že když prostě na ně vystřelí, dělá to tam piu. Tak ty lidi se udělají, že jo? Takže prostě tam prostě v orgazmu, v křečích a jakoby on je pak přemůže, že jo? A ten herec se jim zraní, nějak mu tam jako vykloubí zápěstí nebo něco takového, a teď oni schání novýho Mr. Orgasmo. Do toho se tady vlastně konečně dostává na scénu Parker, který je mormon a chodí prostě po barákách, že jo, dobrý den, chtěl byste prostě tady Bibli a něco o Bohu, všichni ho samozřejmě posílají strašně do hajzlu, že, což je hrozná sranda, tam je scéna s takovou starou paní, která je tam úplně jako výborně vyfakuje, stará milá babička, úplně jako strašně pošle pryč. A přijde do baráku, kde natáčí tenhle ten pornofilm, začne tam s vyhazovačem řešit, že tohle z toho, že by jim dal tuhle tu knihu a takhle. Vyhazovač jde za svým šéfem, že jako co, tak ať je vyhodí, on je jde vyhodit a on je tam hrozně seseká. Všechny ty vyhazovače tam je jako udělal nějaký kung fu, tak je tam jako hrozně zmlátí. A teď to vidí ten producent nebo ten režisér toho porna, říká, to je super, to je přesně ten týpek, kterýho my potřebujeme. Takže oni ho přemluvěj za vlastně vidinou velkých peněz, ať veme tu hlavní roli toho pornoherce, toho mistra orgazmu. Kdy on samozřejmě je z toho hrozně špatný, že jako je to proti jeho víře a nemůže. Oni mu řeknou, že on tam bude prostě vždycky jenom do doby, než začne ten koitus. Pak přijde Stankok. Takže. Mně se líbí, jak na začátku si to jako uvedl, tak jako, že tam padlo několik jako zajímavých slov, který pravděpodobně se budou muset vypípávat. A pak to jako uzavřeš tím, že tady řekneš koitus. Mně to zrovna přišlo jako pěkný do toho. Tady já právě to mám hrozně rád. Na Hero, tak si můžeš říkat, co chceš, mluvit jak chceš, protože nejsme nebo není to na žádný platformě, kde by to bylo zakázané, takže klidně se rozhohněte. Jinak... To si řekl pozdě. Nevadí, tak to příště. To mohl začít tím. Ne, aspoň tady padlo slovíčko třeba jako pí a tak. To někdo řekl. Já jsem to řekl. Já ale nemluvím prostě. Když o Mr. Orgasmu mám takové zajímavosti, o kterých nikdo z vás určitě neví. Ten nejsou veřejný vůbec. Tak za prvý, určitě jste tam viděli speciální chmat, kdy si chytí prd, pošle ho na ostatní a oni padnou. Výborný, ano. No, právě, že když jsem se bavil, když tady byl Řezník vlastně na premiéře, nebo ne na premiéře, na promítání všech jeho krátkých filmů, takže Máma má raka a jak se to jmenuje, sakra? Party Harder, Život není krásný a všechny tyhle. Tam mi říkal, že jeho oblíbený špatný film je právě Mr. Orgasmo. Mm-hmm. A dokonce v Party Harder Summer Massacre, tak tam udělal tenhle prd, že si chytil prd a poslal ho takže tam je kultovní odkaz. Dokonce na Mr. Orgasma. Vidíš, to je dobrý. Tak když to řekneš, tak mi to došlo, ale jinak bych si to nespojil. No. No každopádně teda ten film je o tom, že on teda začne dělat tohodle z toho tam
pornoherce, který akorát neprcá. Já vůbec nemluvím z prostý. Počkej, tak to je z pelíšku přece zase. a vlastně teď to musí nějak oznámit jeho přítelkyni, která je taky hluboce věřící, takže on jí řekne, že začal dělat film, za první natáčení dostane $20,000 a ona, jaký film? Takže on jí řekne, že to je vražda vražda obchodního cestujícího nebo něco na ten způsob, že jo, ono mu to nějak jako zblajzne teda, jako, že jo, že to je super hromada peněz. Zase u vraždících věcí. Zase ano. S tím, že má to tak strašlivý úspěch, že jo, teď oni ho všude jako propagujou a chtějí s ním natočit pokračování, takhle to jde dál, nakonec na to ta přítelkyně přijde a on už nechce dělat pokračování, takže oni musí unést. Oni unesou a z něj se musí stát pravý mistr orgasmu. S tím, že vlastně druhý z těch pornoherců, jeho jako kolega sidekick, vlastně každý superhrdina má sidekicka, jo, tak je Chota Boy, to je jako úplně úžasná postava, vždycky má na hlavě takovýho Roberta obrovskýho a ten je teda mimo jiný ohromně jako chytrý. On krom toho, že tam dělá, že pornoherce, tak on má nějaký MIT a Bůh ví co všechno a je jako hrozně chytrý a dělá tu práci jenom proto, že on je jako takový malý skrček, takový prostě ajťák a je to jediná prostě profese, kde všechny tyhle ty kočky tam jako s nima prostě může, že jo, zaprcat. A mít koitus. Mít koitus. Takže proto to dělá, no, a oni mu unesou, ten producent, když zjistí, že on to nechce dělat dál, tak mu unese přítelkyni a on musí se dát na dráhu opravdu mistra orgasma, no, takže jako výborný film. Z toho filmu plyne, že superhrdinou může být každý. Ano, může být každý. Každý mormon. Tak. A je to teda jejich druhý film, že jo, vůbec v jejich kariéře, první byl Cannibal Musical, o tom jako příště a ten je taky úžasný. To je skvělý. No. Tak jo, pustíme si trailer.